malý. No. Já mám takovou pistol se světlem, mám červené, víš, takový no. Let. A vždycky na toho kuchářa večer, jak jedu depřem, tak na něho svítí, to je Al Capone, víš? No. Ještě zrovna jeli, já jsem jeho svítil. Aha. Když se otočí na mostňákem, občanský průkaz, ne? Říkám, proč nás osvícujete? Já říkám, vás ne, tam mám kuchářa, my se tak zdravíme. Potom vždycky na mě má. Víš, že pro občanku se museli. Ty jo. Děláte se nějak blbečka, tam bordel, trávy, bordel, nad kilámu, to tam nejdete, ne pod mosty se dívaj večer, o víkendu. Já budete tady mrdat, starého chlapa, kurva, jsem nasraný na nějak čer. Co vidíte? Yeah.